Vem nějaký ten demižon. No, tak tady jako bydlíme, jo. Počkej, má tady bodky. Čo to je tvrdý? Mi rozbila i čelní sklo, vole. Počkej. Bota! Nevím, jestli se chcát. A co jako? Komu to cpeš? Bota! Sedí si na ní možná pojede, vole. Sedí si na Ne, ní. vole, blázní. Co ne? Ne. To je bílej sníh toto? Ty vole, kdo by to řekl, že je bílej, že vole? O, není bílé, to Ne, je je to čurový. odstín bílé, takže to není bílá, to je odstín bílé. To je odstín, to je odstín purpurové. Kaky! To je odstín kaky a hnědé. Takže A- jménem České republiky. Jo. Mě zima. Republiky Českého Ne, zákona. musíme slib. Jménem České republiky. Se nechce chcát a mám kokínko už v kalhotkách. Kokina. Koký! A ještě jménem teda té republiky. Už když jménem. Když už tě Jménem. jménem a ne příjmením. A jako aby jsme jako tady neměli nějaký problémy A potom. paní na nás čuměla a nebude. Říkám zavčas. Čumí, vole, vykrtlá pičo, za 20 minut zdechne. 30, 20, 25. 18, vole. Když spadne klendra, vole, tak klendra ne, foká tady wind. Zebil jak píča. Proto uděláme jednu věc. Ano. To je. Vole, Jdem veme domů. si tuto igelitku na nákup. Kde já žádnou igelitku nevíš. Smartíku, vole. Ča jo. Vole, zatočí, ať už se to nevysí. tranzit. Pičo, teď nás někdo znásilní. Jdem. Dáme mu 5 kilo. Má fousy, on to volil. To je on, to je Vešoka nám říkala, že z nějakého kloučka prňáčka. Takže to byl pedofil.